No. Jo, no, ta Oriana, to je nuka. Hodně skillet game tady to. Tohle bude profesionální. Až na tu Orianu teda. Jo, to tam bude Vypadá, hodně že prohraje mid. Má tam Luxenu. Nasranda. Pokud Oriana bude umět kombit, tak jsme vyhráli. Jo. Vyhrála ten mid. A ten Nautilus se mi stejně líbí, jak má boží úplně ten splash. Nautilus? Mhm. Co má s flashem? Splash. Jo, se splashem. Lion Dance Kogma. To je profesionální skin. Jo, Golden Alistar také, viď? Nemám Unchained. Jo, no, to je profesionální. Stejně jsem si toho Alistara nekupoval, protože mám ještě Unchained. Ty jsi profík. Jsem profík, jsem ušetřil z 50. Special Forces Gangplank, to je docela zajímavý skin. Jo, teda fakt fajné. Škoda, že tam ten maník nemá Brolafa. Jo no, Brolaf je hustý. Já nemám rád Olafy. No, já. A nejvíc než o Volibéři, Šakové a ještě někdo. Přefíděný Šako je taky peklo, to je pravda. No, nemusí být přefíděný, ale ty jeho gengy to je něco. No a tím se právě že přefíjí většinou. Když to je skillet. Šako. No, to teda. Já mám furt dilema, koho si koupím, to je hrozně trapný. Marťa. Mě zajímá, jestli všechny ty skiny, které ukazovali tam, jsou, teď se budou povolený. No, na betě je Oriana. Teda Oriana, ale Blanka. Jo. No mě zajímá, jestli ty. Do prčic, zase nemůžu už vejknout. Jo. Jestli ty skiny, které jsou na té úvodní obrazovce, když se chceš podívat na to lolko, tak jestli jenom ty budou povolený, anebo jestli tam budou i ostatní. Netuším. Takže třeba Teemo má skin. I suck with mouth. To nejde. Malphite countruje všechno. No tak určitě, no. Mám junglera, to se mi nelíbí. Koho? Jo, toho Olafka. A jsi takový s Oriana tu. To tě lituju. Na lidně mrok však mám stun. Tak jo. Ale ona prat. Tak ne, no. To bude možná tím, že mají to junglera. Junglera a možná jakože půjou. No, jelikož je to Olaf, tak bude začínat na červený. Teda je... tady. Ne. Jo. Jo. To znamená, že budou tam. Já to nelítnu. To nedělej. Někdo zvonil. No a? Doufám, že nešel otevřít. Jo, šel. Sem přijdou a je jasný. Není dobrý. Au? No, dobře tomu, že to byl kamera, který si právě přišel pro FIFU, ale já nejsem doma prostě. No, vidíš. Mě je sice fajn, že nejseš doma, ale... A v Kovals. Já vím. Ale nedopadlo to tak strašně. No dopadlo právě, že? Na ne. Au. Já nemám rád Varusa. No taky ne, protože ho mám koupenýho. Jo, ty dáváš stejně ale hrozný pecky, já bylo takem. Kdo? Ty. Já, proč? No, nevím jen tak. Au, proč do něm mlátí zlovnu? Já už chci trojku. Jau! Ty vole, mě se to laguje úplně, úplně moc. Ako to? No to nemám tušení. F.
Fajn, chci strašně moc trojíku, chci strašně moc trojíku. Ty jo, ten Varus si to tady udělá všechno sám. Jo, au, nech mě. Pěkně jsi to slyšel. Zloun. Flashovat jsi to nemusel, ale... To nevadí, já jsem dneska zpátky, já mám teleport. Schytal jsi to dobře. To jo, no, zlobidlo. Já nevím, to spadlo ještě. Už běžím. Ave já. Tyjo, kruci písek. Hrome. Kde je písek? No, kde máš teďka toho svého Nautiluska? Píči, tady. Jo, flash for the win. Jakože nějakou demis mu mohl dát, že? A čím? Jsem Alistar. No nevím, třeba auto-attackem. Jo, fakt. Tu rychlost má 62 a 66 auto-attackem. Jo. Why not? Jo, jedním by se na mě ten čáča máča mohl čaržnout, já ho nahodím tady tě. To by bylo legrace. No to by bylo hrozně legrační. Mhm. Zdravá ta Orianka. Radši napíš se sebou. No, to bych možná mohl. A podle mě jsou křevy. Tak tam nelítej. Co tam nelítám? Žál lítat neumím. To umí Nautilus. On jakože plave. Jo. Mhm. Myslím, že to jo. Myslím, že to má na joke. To je hustý. A taky to má ještě někdo Ezreal? Ne. Ne. Někdo má to, že plave. Tyjo, ta Oriana si vyndává. Auč, nech mě. Proč to dělá? Já nemám rád Varus, příště vyhrudu Varus. Ty, já jsem si měl vzít to, já jsem si vážně měl z toho Dravena. To by brečel. To teda. Jo, OP. Já nemám rád tu jeho sto, to je jeho kotvu. To nikdo. Jo, to je zlobidlo. Au, nech mě. Docela pěkně tě háráší, ty jo. Ubral ti půlku HPček na 3 rány. No, tak trošku damage, no. Aha. To je, no, tohle to nedáme, pane bože. Ty na tom nejsi řekni nějak extra. Ten Varus tady úplně peckuje. Au, nech mě. Jak chceš, že mi dal tu... Tak proč jsi ještě nekoupil ani jednu vardu? Já? No, ty jsi support, vole. To řekl kdo? No, ty jsi to říkal. No tak fajn, nekoupím vardy. Ty vole. No jasný. On tam čeká v tom keři, že jo? A kdybychom měli vardu třeba od milostivého supporta, kdybychom tam třeba i viděli. No, dokonce. Jo, why not, prostě. Přidáhaj mě ty egoistická bestie. Wow. Ty jo. Au. No jo, prostě, ale jo. Tohle je docela trapný, hele. Tak trošku. Počkej, až budeš mít ultimate. No, čemu mi pomůže ultimate tady u toho? Já... Dobrý. Jo, já nemůžu dát ani... No tak to mě poser. Dobrý, nebo
asi double kill. Ryb ty jde. Mě fakt ubral ryb ty jdem. To je zle. Hoří. Dobrý, no, ono jim to možná asi nedošlo. A tak jako možná, no. To nás je horší. Hahaha. Ha. Hodím barvy ještě sem. Ale my to vyhrajeme, já tomu věřím. Jo, šoká. Já čekám, až od někač přijít, ne. Wannabe. Aha, a je to tady. Au. Pryč, pryč, vytej, pryč, pryč, pryč. Já se flashnu, ale nevím jak ty. Aha. Ne, já ne, myslím. Ne, ne. Já ho zabiju. You have slain an enemy. Ojoj, to je špatný tohle. Nautilus 202. To je zlobilo. Takový strašně moc velký lidskerský. Tyjo, Vados má BF-ko a boty ne, tak svít. To je super. No, ani ne. Koukej na to, já toho jsem neopak blbej. Nevypadá to. Ale málem to zabil. Pšššš, vymaz bojvár. A asi mám v inventáři, co? Poukaz do Happy Mealu? Jo, tam by se hodil. Ne, vlastně ne, já jsem kráva. Oni by mě snědli. Proč? Proč jsi kráva? Já nevím. Jsem vole Alistar. Alistar není kráva. To je bejk. Bejk. Oh, Olaf, Olaf, Olaf. Good for all. No to je hrozně trapný to bylo. Nepovědej. Co? Máš takový štěstí. To je počítaný. Nezabije, že viď? Ne. To je takový štěstí, že mi snul ta očka. To je, co děláš? Já? Co bych dělal? To je hrozný. To je jen ať počkáš, budu mít i ABF-ko. Daj v ní ho! Tankni ho. Já, tak, to myslíš vážně? Jo. Takhle pojď. Tak jo, fajn. Tohle jsem přesně v plánu neměl, ale ok, vyšlo to. Dobrý. To měl vědět, či dám takovej damage. To bylo naprosto neplánované. To je super, no. Jo, prostě Orienes se hodí štít hned a potom celý, co do ní Luxra nahází, všechny spaly. Jo, to je dobrý, no. To je inteligentní, konca. Aha, teďka Luxra úplně fatálně myslela Ečka, teda Erko.
Ach jo, nemám hrát rád Outlawsa. Někdo ti volá? Ne. Nebo píše SMSku? Jo, volá. Volá. Mě strašně sexy zvání, ne? Jo. No, tak jakože. Nemám zájem, sorry. Káčinky, máčinky. Jo, on si fakt myslel, že to rozstřelí. To je ale idiot. Tak teďka ho úplně musíš moc to... Úplně profesionálně ho musíš zastunovat a tak jo. Ne, ho zastunu, jde o to, abys mu dal nějaký damage. No to se neboj. Jo, jsi ready? Jo, jsem ready. Tak ať jde půjde blíž, čekaj, nechám trošku pušnout. Tak pojď ty, no pojď, tady jsem, Jantare, tady debil. On tě tam chce natáhnout, on tam určitě někdo je, hoď tam Vardu. Ty nemám už ne... Vardu, nemáš. Jsi mi hodil do druhé všelí. To je taky dobrý. Skoro ta vyšla. To je luxusní zvuk. Piu! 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 Ojojoj, to je hrozně trapný. Jsou mu epic. Co, šel base? Asi jo, viď? No, určitě. Abych mohl napsat SS, protože ten naut... Jo, tak jo. Fajn, re. Nebudu snad radši před tebou. Až tu je minioni, ble. Ach jo. Proč jsou ty hry vždycky tak těžký? Lebo... Nevím. No, až nepoužívá Oriana účka. Kurajová tam budu. Co on dává za damage? Kdo? No, Autodos, jako... Nevím, jestli dává damage, ale... Magic. Vypadni. Magic dává. On se jinak jezdí AP. Sice mám jako víc HPček a mám ultimateku a mám všechno, ale já do něj nepůjdu, protože má dost armoru se. No, na rozdíl od tebe, že jo. No co, já s tím první šurálku. Což bude OP. Možná. Jo. Rychle, ta Orianka začíná dostávat na zadu. Fuck this shit, fuck. Ty nemáš zapínat ultinu na to, abys to... No, mi to dává armorek. No tak ale ty musíš zapnout, abys to... Double kill. Tak ne. Skoro to bylo. Skoro to bylo. Mý pasivce neuteče. Ale dobrý, už jsem to vyrovnal na 5-5. Tak jo, a teď začnem hrát jako profíci. Řekla SS... No ne profíci, ona neřekla SS z botu. Teda z midu. No. Nice SS, bitch! No, tak je to Oriana, která přišla o svůj taret a zřejmě si kompenzuje nějaké své ztráty. Please don't feed bot. Co?
Jo, ten on je nějaký chytrej, ne? Ty on začíná. Your turret has been destroyed. Ne, že by mi dal za 4 HP, ale dal. Kdybych viděl, že tady nikdo není ten Nautilus, tak do něj skočím. Teda, po něm skočím. Víš, co myslím. Ale on tam je. Ty píčo. No, já se můžu jít zase vyspat. No, ještě se můžeš párkrát hodit, tučka. Já budu stát před tebou, kdyby náhodou. No a jsem mrtvej. Lol. Prostě jo. Oriana to prostě feedí. Má 1-3. No zase má tam co farma. No, to je taky. To je sice hezký, no, tak ale když to failí, tak jsou creepy k ničemu. Fuck! Proč nepoužila... To je kráva, ty vole. Já jsem měl podělaný cooldown. Bože. Why not? Tak pojď na ten bot, ty Einsteine! Díkám. Ach jo. Kolik má ta Luxka? 6-1, super. To je OP. No, to je OP. Jo, prostě on tam tak to je. Jo, dobrý, v pohodě, jako mě můžeš dělat dimušlutko. Dobrý, not bad. Not bad, absolutně not bad. Pojď toho zabiješ, my ti věříme. Come up and hold me back. Kačin, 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 zabiju miniony. Ne, jdu pomoct tamhle. Namit! Tady není dráček, jo? No ne, oni ho právě zabili. Zlouni. No, to je vždycky. Cože? Víte o tom, že oni nás v tom teamfightu naprosto rozstřelají. Jo, dejte mu quadra nebo penta. Jo, on si dá pentakill. Ne, pojď si pro penta. Ne, nedá. Teď už je pozdě. To měl, tohle měl udělat dávno. Fio. Fio. Nás krásně rozstřelal v teamfightech. Jo. Teď ale teoreticky jako my máme v teamfighty dobrý, protože jestli stavu stopu, že kam dál, nalijte tam Malphite, dá jim stun, nalijte tam já, dám jim stun. No, ale oni jsou přefíděný, teoreticky by to fungovalo, ale oni jsou přefíděný. Varus je přefíděný. Už. Nebyl to Clash šíleně přefíděný. Jsme na tom byli skoro stejně. No, byli jste na tom, no úplně stejně, akorát, že ty jste měl asi stavu 3, no.
To já už viděl normálně, jak je to styl, ne? Docela živě. Live. Jo, jsem mu ukradl miniona. Jo, taky dáváš to, co jakože tonců většinou. No, cashby. Je, oni předělali red buff, jak myslí. Co s ním? Jo, no, oni vypadají teďka jinak. To je lepší. Mhm. Už mě přestává bavit, bijáč. Ty vole. Aha. Zapne. A do pryč. Tak nám začal. OK. A bum. No, tak tady to vidím asi na sorem, protože oni jsou nehorázně nafídění. Asi jo, no. Tohle už lepší nebude. A bez tak za chvilku odcházím. Tak je. Prostě nevím. 16%. Jo, ale ten Olaf prostě neumí. Jo, no. Jo. Ace, dobře, takže teď už jsem pevně rozhodnut. Ano, děkuji, děkuji, děkuji za podpoření nápadu, děkuji, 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 děkuji. BG. Very BG. To už bylo smutné. Já neumřel. Ti gratuluju. No, tak. Tohle nepatřila. Tohle nepatřilo mezi hry, které se nějak extrémně povedly? To ne, no.